Ahoj, tady je Radžiš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u oltáře. Mám tady sice oltář, ale ještě ho nemám pořádně vybavený, protože ho mám nově, dostal jsem ho jako dárek od svého kamaráda Lukína. A dal jsem si tam zatím knihu zasvěcení, dole mám nějaký štětce na malování a tak, takže to časem musím trošičku vylepšit, ale já myslím, že všeho do času. Teď je důležitý, že se setkáváme. Já tady mám při ruce svoje karty jak nahoře, tak dole. A protože u oltáře je setkání u léčivého rozměru karet, tak uvidíme, co se potřebuje v tom našem životě trošičku zaléčit. Tak na to mrknem, co říkáte. Jojo. Tak. Ještě mi chodí karty míchat. Trošku tady pinkám do mikrofonu, tak to budu míchat trošku stranou. Ale tady vyskočila karta. Parašutista. Toho tuším jsme ještě vlastně nikdy nevytáhli. Princip nahoře, vyšší proti širokému. Princip dole, přikládání do ohně. Pak tady máme jako syntézu výstrahu. A parašutista je výsledkem. Tak se na tu kartu nalaďte. A já to udělám taky. Výstraha. Výstraha je něco, čeho se vlastně bojíme. Když tu výstrahu dostaneme, tak si řekneme, je, co to děláme špatně? Co to dělám špatně? Co bych měl teda změnit? Začnu mít vlastně paniku. Parašutista jako výsledek nám taky nedává moc klidu, protože když si představíme parašutistu, tak víme, že musel od někud vyskočit. A známe ten moment, kdy se vrháme přes okraj někam. Není to moc populární. Usmějte se, kdo si jen tak pro zábavu skáče z letadla. S padákem. Solo. Ne, tandem. Chodíme, že ten parašutista je jakýsi výsledek, na který se ale máme těšit. Že nám to pomůže se vlastně přes určitá úskalí snadněji dostat. Že ta karta v podstatě ukazuje na to, že my máme z něčeho strach. Možná, že ten princip nahoře vyšší proti širokému ukazuje nebo naznačuje, z čeho ten strach trošičku máme. Je to princip nahoře, je to něco, co bychom měli žít dole. Nějak lépe žít v protikladech, vyšší proti širokému. Možná máte někoho ve své blízkosti, kdo je vyšší než jste vy a nějakým způsobem tím trpíte. Možná jste méně naladěni. Možná vám to v něčem překáží. Že ten vyšší někam dosáhne, kam vy nikam nedosáhnete. Že furt dává hrníčky do nejvyšších poliček ve skřínce a vy tam prostě nedosáhnete. Vyšší proti širokému. Tedy ne úplně vyšší proti nízkému. A ten široký na druhou stranu může něčím toho druhého taky štvát. Jo, že potřebuje víc prostoru kolem sebe, aby prošel. No, jenže my to máme začít žít, to vyšší proti širokému. Máme se naučit žít víc v prostoru. Že se nemáme vázat ke své výšce, šířce, nížce. A chodí mi říct, že
Když budu třeba žít sám, ku příkladu, budu měřit 160 cm, tak přirozeně budu dávat věci do té výšky. A ta karta jako kdyby říkala, začni uvažovat trošičku výš. Začni využívat i prostory, které máš nad sebou. Začni víc šplhat, začni víc objevovat prostor. Přikládání do ohně jako princip dole. Je to něco, co žiju. Já nevím, jestli vy to slyšíte, asi zřejmě ne, ale mě v pozadí praská krb v televizi. A úplně mě to uklidňuje. Mám celý dny puštěný krb a praská mi tu oheň. Mám to bez práce, nepřikládám dříví, pustím to prostě na YouTube a mám to na televizi a celý den mám krásně takový pocit hřejivej. A mě tady s tím přikládáním do ohně chodí říct, že vy si můžete vybrat. Vy buď budete přikládat do ohně tím způsobem, že jakože přilívat olej do ohně, anebo se rozhodnete nastolit ten meditační rozměr, ten, o kterém jsem hovořil já. Představím si, že mám krb. Já neříkám, že ho musím mít. Neříkám, že musím nutně mít doma krb, ale do svého života zařadím něco, co bude jako takové přikládání do ohně. Takový ranní rituál třeba. Chodí mi tady to hodně teď ve spojitosti s bydlením. Jako s nějakým jednoduchým životem v bytě. Tak jako já tady žiju v panelákovém bytě. Jo? Ritualizace. Ritualizace mých dnů, mých probuzení. Co dělám po probuzení? Otevírám oči, protahuju se, dávám nohy na zem. Nevím, třeba po ránu si rozčesáváte vlasy u zrcadla. Mně u té karty chodí to, co se mi stalo tenhle týden. Já jsem si chtěl udělat trošičku pořádek v kuchyni a říkal jsem si, pořád tady hopskám a tančím v té kuchyni, pokud se otáčím pro něco, dám si to všechno na jednu poličku, ať v klidu si to můžu připravit. Ať nemusím tančit v té kuchyni. No a když jsem ten druhý den potom vstal a šel jsem si připravovat kávu, tak mi najednou chybělo to ritualizování, který jsem tam měl už zavedený. Takový to, teď se otočím doleva pro kávu, teď. A teď jsem najednou v té kuchyni stál a to kouzlo toho okamžiku jako bylo pryč. Já neříkám, nehejbejte věcmi v domácnosti. A zase na druhou stranu, když se třeba energie nemění dlouhou dobu, tak to taky není úplně nejlepší. Dobrý je někdy změnit ty rituály, ale když tam potom chybí, nebo tam vůbec prostě nejsou od začátku, tak my jsme vlastně o něco ochuzeni a jsme méně zakotveni v tom přítomném okamžiku a pak máme méně odvahy jako vystřelit do určitých věcí, situací. Výstraha. Nevím, chodí mi teď říct, všímejte si výstrah kolem sebe. Jo, půjdete kolem nástěnky a tam bude napsaný pozor, změna zákona, nebo pozor, teď tady u nás tuhle v domě visí výstraha, teď mě to tady pinklo, a něco o družstevních bytech, tak si to asi budu muset přečíst. A zkrátka, buďte obezřetní k výstrahám, které se k vám dostávají. Možná, že není od věci si některé výstrahy teď jako přečíst konečně. Možná, že na to bude klid. Kdo ví? Parašutista. Mně se teď úplně vybavuje ještě, prosím vás, takový ten modrý parašutista. Když jsem byl malej, tak nevím, měli jsme to jako hračku. Měl padák, bílej, na takových šňůrkách. A my jsme mu ten padák asi utrhli, nebo já nevím, já si potom pamatuju, že jsem měl jenom tu figurku. Ale teď mi úplně pinknul tenhle ten parašutista, konkrétně jako hračka, která se vyhodila do vzduchu a s padákem vlastně spadnul. Proč je to výsledek? Možná pozor, aby se nám neutrhl padák, přátelé. Teď mě tak napadá. Co je vaším padákem? Co je vaším záchranným lanem? Jo? Na co jste se spoléhali? Co jste tam měli jako takovou jistotku a už jste si mysleli, že je to úplně v pořádku, že je to OK, že teď to pojede. Pozor, výstraha, může se padák utrhnout. Takže
tentokrát v té kartě cítím víc takového nervního tikání, jako kdyby bylo pro nás léčivé se trošičku vyladit na možná nebezpečí v našem životě, která souvisí s námi, s našimi rozhodnutími, ani ne tak s nepředvídatelnými věcmi. Tak já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.